Pamatuj, že až k retu přiblížíš první cigaretu, nemožno stisknout return. Dostaneš rakovinu a umřeš. Pamatuj, že ještě nikoho nezachránil alkohol a pivní zátky těžko vrátit zpátky. Dostaneš cirhózu a umřeš. Pamatuj, že taje kopulace nejsou zas taková legrace a mohou dopomoci k nemoci. Dostaneš AIDS, jenže ty nejsi Charlie Sheen, nebo Magic Johnson, nebo kdo já vím. Život, past vedle pasti a pak tam pust svoje ratolesti. Jako tvůj rodič mám právo rozhodovat, kdy kam budeš chodit. No, a já říkám, že nepůjdeš nikam. Žádný ale! Víš, co je to za prales? Tenhle svět. Velice nebezpečné místo k narození, to je hned. Vražda, úchyl, znásilnění na každém rohu číhá. Cože to chceš? Tetování. Tu máš lihač. A dost. Začíná mi docházet trpělivost. Pro koho já to asi všechno dělám? Pro sebe? V tom případě se seber. Kam si jako myslíš, že jdeš? Na koncert si blázen, do svýho pokoje mazej. Ještě ti na hlavu spadne reprák, no to už snad radši lepra. Přátelé, existují jen v seriálech. Takže vypni tu televizi, nebo tě zmizím. A co ty knížky, co se tu válej? Koukej to zahodit. Moje dcera nebude číst 4 dohody. Úplně vidím sousedy, jak si šuška, že tady vzýváme Jardu Duška. Já jsem sice sotva dodělal základku, ale budu stát u těch dveří, dokud to trestní právo nebudeš umět i pospátku, jinak nepočítej z večeří. A s žádným Anatolem. Ten kluk vypadá, kdyby doma vařil herák. Je mi to jedno! Si moje dcera, mám za tebe zodpovědnost. A nech si laskavě ten pohled. Já ve tvým věku. Tamto a tohle. Já ve tvým věku. Neděkuj. Se slzičkou v oku si na mě vzpomeneš, až budeš mít vlastní děti. Ne, že ne? Cestovat bys chtěla. Co ti to napadlo? Si radši přečti Gullivera. Vykolejí vlak, spadne letadlo, co pak? Žiješ jenom jednou. A je 7 pryč, takže lehnout. Mě nezajímá, kolik ti je. Ani, že už máš vlastní příjem. Jednou jsem tvůj táta, milá zlatá. A desatero mluví jasně. A kamže to chceš zase? Jaký básně. Aha. V poezii. Že spolu zápasej. Poetry. Slam? Ha. Ale to nemusí být úplně blbý. Tak jdem.